Světový den dárců krve připadající na 14. června si dnes přišlo do odběrového centra oblastní nemocnice Příbram připomenout 31 dárců, z nichž dva darovali krev poprvé. Pane řediteli, co říkáte na dárcovství krve jako ředitel nemocnice a posléze i jako chirurg? Je to obdivuhodný počin každého toho dárce, každého toho občana, člověka, který se rozhodne dát kus sebe naprosto nezištně pro možné potřeby budoucích pacientů. Je to něco obdivuhodného, patří to stejně, jako když jsou lidé rozhodnuti darovat kostní dřeň nebo orgán k transplantaci. A jako chirurg to obdivuju o to víc, protože to je vlastně potřeba krevních derivátů a naši občané, tady konkrétně Příbramáci, co se toho účastní, tak to velký poděkování těmto lidem za to, že nezištně pomáhají budoucím našim pacientům. Jak často se může dávat krev? Tak v případě žen ideální jsou ty 3 odběry do roka, ale povoleno je odebírat ženy po 3 měsících od předchozího odběru. V případě mužů je optimálně opět 4 odběry do roka, ale lze darovat po 10 týdnech, takže 5 odběrů do roka. Může se stát dárcem krve i ten, kdo přišel do kontaktu s nějakou infekční nemocí? V případě dárce, kde vyplní takový speciální předodběrový dotazník, který v zásadě upozorní na některé té infekční prodělané choroby, případně kontakty s nimi, ale co se týče těch nejčastějších, na které často býváme dotazováni těmi dárci, tak to je infekční žloutenka typu A, infekční mononukleóza a lymská borelioza. Ve všech případech v podstatě 1 rok od uzdravení lze opět znovu darovat. Projde budoucí dárce krve nějakou celkovou prohlídkou dříve, než se stane dárcem? Ano, určitě. Na našem pracovišti je proveden odběr krevního obrazu, vyplní speciální předodběrový dotazník a vlastně samotné fyzikální vyšetření dárce provádí ten předodběrový lékař také, takže dá se říci, že ano. Paní doktorko, je dárcovství krve zdarma? Ano, dárcovství plné krve je bezplatné. Před chviličkou jste dával krev, jak se cítíte? Cítím se v pořádku, už chodím dávat asi rok a půl a vždycky to probíhalo v klidu, netočí se mi hlava, takže dobrý. Sváťo, vy jako jednatel Českého červeného kříže pobočka Březnice pořádáte hromadné odběry krve. Proč jste se rozhodli právě k tomuto počinu? To dneska prvně je nás tady teda 6 jenom, ale vzali jsme si příklad z Obecnice a z Rožmitála, kde tohleto provozujou a chtěli bychom to v dlouhém době taky zkusit. Tato akce se týká pouze členů Červeného kříže v Březnici nebo široké veřejnosti? Ne, vzali bychom určitě i jiný dárce z celé Březnice, pokud budou mít o to zájem. Vy jste z Březnice a rozhodla jste se, že budete dobrovolný dárce krve. Proč? No, abych pomohla lidem, když potřebujou, tak aby měli něco ode mě aspoň. Perníkové srdíčko s nápisem děkujeme, které každý z dárců dostal, symbolizovalo velké a opravdu srdečné poděkování nemocnice všem, kdo nezištně darují krev, aby pomohli jiným lidem.